On to vypadá, že jako 3 roky se tady nebyl. A teďka se vrací zpátky, ale já se cítím, že jako teďka bych potřeboval jít na dovolenou. Myslím si, že to je nejlepší decision, který jsem udělal. Spousta umělců to nedá, spousta umělců to nevydrží. Boys cry, oh yes, they do cry. Jsem jako překvapený z toho, jak ten text rezonuje v lidech. Nikdy se mi nestalo u písničky předtím, že by jako lidi dávali takový pozor na to, co říkám v tom songu. Hoří song La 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 v Japonsku vystřelil jako blázen a ten song začal stoupat v čátek. Najednou jsme byli na 13. pozici vlastně v trhu, který je druhý největší na světě. A řekl jsem si, že vlastně je nějakých 14 hlavních států, na který bych rád cílil. Ahoj, tady Honza. Vítám tě u nového rozhovoru, do kterého přijal pozvání talentovaný umělec a doposud nejúspěšnější Čech na Eurovizi. Taky kluk, který utlačoval svoje emoce. Boys Don't Cry. Mikolas Josef. Ahoj Mikolas, vítám díky tě tady. Díky za pozvání, Honzo, díky. Nejúspěšnější Čech na Eurovizi, konkrétně 6. místo v roce 2018 se singlem Lie to Me. O tom dni si celkově toho hodně už namluvil a hlavně se ti o něm asi hodněkrát zdálo, si myslím, že je to enormní, velký okamžik. Je z tvý strany třeba ambice se do soutěže přihlásit znovu a tu 6. příčku posunout ještě víc směrem nahoru? Hele, myslím, že to bylo asi před rokem a půl, ani nevím kdy, kdy do médií trošku prosákla zpráva, že se možná budu účastnit znova národního kola, což se nakonec nestalo, ale asi se nic neděje, když řeknu, že jednáme. Jednáme 2 roky už teďka. Samozřejmě vždycky jsem všude říkal, že by to bylo velmi fajn se vrátit zpátky a zkusit zabojovat o toto, přivést sem domů. Takže jednáme dál a uvidíme, jak to dopadne. V letošním roce nás reprezentuje kapela Vesna se singlem, takovou slovanskou hymnou Sister's Crown. To na holky říkáš, hele, jako jim predikuješ Páťa mi volala ohledně toho a bylo to ještě předtím, než byli v národním kole. Volala mi a byla super, byla velice jako pokorná v tom. Měli jsme několik telefonátů společně, kde jsem se snažil jí dát jako co nejvíc rad, který by jí pomohli v tom, aby tam byla úspěšná, což je. Jaká je třeba hlavní rada? Promiň, že to skáču. Úplně v pohodě. Tam je to hrozně moc. Já myslím, že ten telefonát jeden z těch prvních trval jako snad hodinu. Jo? Jedna z těch hlavních rad bylo, že si musí naprosto hlídat to, aby měla čas na to se věnovat tomu vystoupení a sama sobě taky. Jo? Protože najednou se kolem tebe začne dít spousta věcí. Jo? Najednou jako média, všechno takhle roste, najednou spousta lidí má zájem o tebe, spolupracovat s tebou, nebo jenom možná trošku být jako blíž k tvý energii, k tomu celému, co se jako kolem tebe děje, protože je to velice zajímavé. A tak jsem jako radil, ať si protektuje tenhle to místo, ať se tam nenechá vstoupit moc lidí, ať má jenom tu jednu věc v hlavě a to je to vystoupení, to je ten finálový večer a tam, aby byla v pohodě. I tak je to enormně stresující záležitost, jo? Hlavně pro lidi jako my, kdy jsme tam vlastně a neměli jsme zkušenost s takovými velkými arénami a předtím to je jako insane, takže ten stres sám o sobě je obrovský a ještě mít stres z toho vnitřku, třeba z týmu, nebo já nevím, že se tam něco jako neděje, tak to už je potom jako ničící. Jo. Takže to byla moje hlavní rada. A co si o tom myslím? Ona mi říkala, já ti ten song pošlu a řekni mi hlavně, co si o tom myslíš. A já jsem jí říkal, je jedno, co já si o tom myslím. Pokud ty tomu věříš a jsi do toho zapalená a jsi schopná tím ovlivnit další lidi a zapálit ostatní lidi, tak já jsem tvůj fanoušek a já ti v tom věřím. A pak jsem to slyšel, myslím si, že na Eurovizi je to výborný song. Myslím si, že to jde velice s jejich stylem a s jejich žánrem a přeju tomu samozřejmě všechno štěstí. Bylo by fajn, kdybychom to měli tady u nás. A to je náš cíl, ne můj cíl, ne jejich cíl, to je náš cíl jako Čechu. A musíme se v tom pomáhat, abychom to sem dostali. Takže tady snad to k něčemu bude a držím jim palce. Ty po soutěži a tvým 6. místě u tebe nastala velká euforie. Využil si tý pozornosti, měl si turné, několik nových singlů. A celkově takový v podstatě dokonalý život umělce, možná na oko dokonalý scénář. Je to přesně tak, co tě na tom bavilo nejvíc a naopak, v čem bylo to největší úskalí, co tě třeba mrzelo na tom? Musím ti nejdřív jako přiblížit svoji situaci, ve které já jsem byl. A to byla situace, kdy já jsem byl pouliční hráč, který si půjčoval auto od svého táty a jezdil do Hamburku a zpátky. Tam jsem hrál o víkendu, přespal jsem v autě nebo v nějakém hostelu a jel jsem zpátky. A v ten moment přišla Eurovize pro mě. Můžu si to představit. Takže z nuly na 100. Fucking crazy to bylo úplně. Jenom spolupili jsme byli na... může se tady používat svoje words. No nevím, když tak to vyšmiknete. To můžeš. můj první takový jako větší koncert byl před Eurovizí v
Izraeli to bylo. A bylo to na Rabin Square a bylo tam 30 tisíc lidí. A já jsem tam tak stál. Byl jsem úplně jako... Pav jsem z toho byl a myslel jsem si, že se mi klepou nohy. A oni se mi klepali ty nohy, ale klepala se taky stage. Mm. Tím, jak ty lidi jako řvali, jak dělali bordel. Já jsem z toho byl úplně jako mimo. A pokud se ptáš jako na úplnou... Kdyby tě měl říct úplnou pravdu, jak to bylo, tak... No nejlíp se neslyšet pravdu. Dneska už ti řeknu, ale nevím, jestli by jsem byl takhle otevřený jako pár let zpátky. Dneska už na to koukám jako s velkým odstupem a věci jsou jinak, takže nemám s tím úplně takový problém. Pravda byla taková, že já jsem slyšel ze stage a všechno bylo krásný, všechno bylo úžasný, ale byl jsem, měl jsem to za sebou, ale byl jsem scared. Mm. Byl jsem, opravdu jsem se bál a věděl jsem, že na to nejsem připravený, že nemám to zázemí, že nemám ten tým, že sám nevím o music industry skoro vůbec nic. Nevím nic o, jak fungují publishing, jak fungují labely, managementy, jak fungují. Vůbec netušil jsem, jak funguje ani jedna věc. A najednou se ode mě očekávalo, že já jako teda překročím tu další metu a půjdu s tím dál, což jsem dělal všechno pro to tak, aby to bylo. A bylo to crazy totálně. bylo to neúnosný. A následující jako moje pauza tady. A bylo to všechno krásný, jsem za to vděčný. Ale jak jsme si říkali tady předtím, pokud nemáš to jádro silný a nemáš ten tým a nevíš věci a nemáš kolem sebe prostě prostředí, který ti dovoluje takhle navenek fungovat, tak pouze jsem se cítil, jako že jede vlak v 300 km za hodinu a já takhle před něj dávám, víš, jako tracks. Jo, kole. A kole a samozřejmě eventuálně to jako to nebylo udržitelné takhle. Chápu, takže i z toho důvodu nastala nějaká 3letá pauza, kdy jsi vlastně chtěl rozmyslet třeba, jakým směrem jít a hlavně si urovnat nejen to jádro toho týmu, ale možná i sebe samotného? Je to přesně tak. Není to úplně ten nejhlavnější důvod. Já jsem jako cítil, že můžu pokračovat tak, jak jsem to dělal, ale nevěděl jsem, jestli mě to dovede k tam funkci. A věděl jsem, že dělám na desce, že jsem na ní dělal velice dlouho a v jeden moment jsem si uvědomil, ano, můžu ji dělat jako on the go, můžu ji dělat tady za běhu a zatímco jako jezdím koncerty, dělám videoklipy, všechno připravuju a jezdím a dělám promo takhle a nevím, jako, kde mi hlava stojí. Mm. A pak jsem si uvědomil, že abych skutečně kreativně sdělil to, co potřebuji sdělit a posunul se dál jako umělec, tak na to potřebuju 100% soukromí a 100% času, kolik budu potřebovat. A to znamená žádný social media, žádný interviews, nic prostě. Přestat poslouchat a přestat být ovlivňovaný veškerou další muzikou, která je venku. A myslím si, že to je nejlepší decision, který jsem udělal. Takže tohle byl hlavní důvod a to, co se sdělal předtím, to byly samozřejmě další věci, které jsem potřeboval vyřešit. A myslím si, že teďka je ta správná doba. Teď se vracím zpátky a cítím se, že na to jsem připravený. Mm-hmm. Teď celkově jsi potřeboval odpočinout i psychicky. Jak tohle třeba psychika zvládala, když předtím jsi měl ten plný motor, ten plný rozjetý vlak a najednou byl střih, najednou ticho a byl jsi doma, odpočíval si, relaxoval si, přemýšlel nad tím, co se stalo a co se třeba bude dít do budoucna. Hele, já jsem upřímně moc nerelaxoval. Jo. Ono to vypadá, že jako 3 roky se tady nebyl. A teďka se vrací zpátky, ale já se cítím, že jako teďka bych potřeboval jít na dovolenou. Samozřejmě, doba byla poměrně náročná na to, co se všechno dělo. Když přišel covid a najednou přišlo jako úplně změna veškerého fungování a najednou... Moje situace je malinko jiná, protože kromě toho, že jsi ten umělec v těch videoklipech, jo, a zpíváš, teda jdeš jako vidět, tak samozřejmě já jsem ten, kdo řeší spoustu dalších věcí kolem toho. Řešíme nahrávací společnost, jak budeme fungovat, řešíme tým, řešíme publishing, řešíme naše spolupráce v jednotlivých státech a zatím všim tam někde jako v rohu, takhle jsem já, koukám se na to a řeším to. Tak možná i z toho důvodu, že tvůj label je vlastně tvá rodina, tví rodiče. Je to tak. Dneska už je tam o něco víc lidí, než jenom moje rodina, za což jsem velice vděčný a pyšnej. A myslím si, že nám to dobře funguje. A zpátky k tomu, co jsi říkal, co se ptal, tak už jenom ten job sám o sobě je enormně náročný. Jo? Přijde mi to jako Formule 1 před 50 lety. Jo? Spousta umělců to nedá, spousta umělců to nevydrží. Umělci častokrát jako odcházejí.
buď si pomůžou drogama to tempo ustát prostě, nebo jsou jako jiný způsoby, který je nevedou tam, kam by si jako chtěl, jako třeba táta toho člověka. Takže umí to být jako velice náročná disciplína tohle. A ještě o to víc v momentě, kdy přijde covid a ty řešíš prostě spoustu starostí, jak budeš fungovat, jak to přežiješ. V ten moment u mě jako opravdu přišlo to rozhodnutí, hele, teď je čas si dát pauzu, vyřešit všechny tyhle ty věci a vrátit se zpátky v momentě, kdy budu cítit, že jsem dostatečně silný na to, abych to všechno zvládnul, protože těch profesí je opravdu jako hodně, kterým se musíš věnovat. A nejenom to, ale taky vědět, že si to užíváš a vědět, že to děláš rád. A dneska je ta doba, takže teďka jsou ty světlejší za to rozhodnutí. Pojďme k něčemu veselějšímu. Pojďme k té nový kapitole, kterou máš teďka před sebou a stojíš na pomyslném startu. Mm. Tak do boys cry? Boys cry, oh yes, they do cry. Boys don't cry jsme napsali na druhém songwriting kempu, co jsme udělali takhle. Už jsem se taky rozhodl, což bylo jako velký rozhodnutí, trošku upozadit svoje takový songwriterský a producentský ego. Znamená jako já... Zkrátka rád si nechal poradit už. Přesně tak, já jsem si nechal poradit. Pokud jsme začali Eurovizi, tak song na Eurovizi jsem dělal 100% sám a dneska už to nechci takhle dělat. Nechci takhle dělat, protože to není to taková sranda. Tak hlavně to není asi udržitelný, ne? Není to udržitelný. Z dlouhodobý perspektivy. Přesně tak, je to úplně neudržitelný. Když to stojí takhle všechno na tobě. Takže každopádně jsem rád, že jsem se tím prošel, že jako znám ty profese a dál se jim věnuju, ale už ne natolik, jako to bylo předtím, když jsem dělal opravdu jako od A do Z. Všechno, včetně jako engineeringu, prostě mixu a všech těch věcí. Tak od toho jsem se malinko upozadil. Předal jsem to lidem, který vím, že mě v tom posouvají dál. A takhle jsme jako odjeli a to album jsme dělali společně, což bylo super, opravdu jako fakt jsem se to jako, nebo nemůžu z toho vynachválit. A Boys Don't Cry, teda na druhém songwriting campu v Bosně, který jako hodně samapuje, je takový jako my state of mind, jako, když to takhle mám říct, v tom, že to, že občas se cítíš, že jsi slabý, neznamená, že jsi slabý, znamená to, že se jenom dobrovolně vystavuješ podmínkám, které tě dělají lepšího, tvrdšího a můžeš tak růst díky tomu. A o tom je Boys Don't Cry. Spousta lidí mi teď jako posílá virtuální kytky. a myslím, že vím, co mě čeká na koncertech a jsem jako překvapený z toho, jak ten text rezonuje v lidech. Nikdy se mi nestalo u písničky předtím, že by jako lidi dávali takový pozor na to, co říkám v tom songu. A myslím, že i to je jako jedna z věcí, ve které jsem se posunul a jako rád tu reakci vidím. Tak je to hodně silný. Pojednává to o skutečném příběhu tím pádem svého osobního, že tě někdo třeba osočil, že dáváš emoce až moc najevo. Ale ani ne, jenom jsem tak jako cítil, že prostě není to úplně cool, jako, jo? Nebo koukají se na mě lidi, takže to není úplně jako tak, jak by to mělo být, což mě vadilo. Takže Boys Don't Cry je takový jako sarkastický pohled samozřejmě na této přísloví. A ten song je vlastně, nebo můžu ti říct, že jako ten záměr zatím je, že používáš vztah jako, nebo jako zlomený vztah jako metaforu na náhled společnosti, na chlapy a na chlapství. Takže je zatím jako taková hlubší myšlenka, ale song se tak vůbec zatváří. Takže pokud se zaposloucháš, tak to musíš, pokud ne, tak ne. Na singlu a celkově celým albu pracovali velký kapacity, který mají na kontě i třeba ceny Grammy, konkrétně 5 cen Grammy, Chris Lord Elch. Jak se člověk dostane k takovým lidem, který mají na kontě tyhle ty věci? Já jsem si dával velký pozor, co teďka řeknu, protože jako nahrávací společnost samozřejmě jako musím být obezřetný. Takže máš dvě verze příběhu, kterou budeš reprezentovat a ta, která je pravdivá. Ne. Řeknu ti samozřejmě, co můžu. My jsme u Boys Don't Cry vznikl za... Napsali jsme ho za jeden den a za jeden den byl zprodukovaný. Jo? Což komplet. Což u mě. Lidi ladili se potom detaily, jo? Ale za den jsme měli verzi, kterou jako, pokud bych pustil dvou lidem, našel bys tam rozdíly, ale nepřipadalo by ti to úplně. Co jsme řešili u Boys Don't Cry byl mix. A celou dobu jsem byl pryč kvůli tomu, že jsem hledal unikátnost zvuku a chtěl jsem se odlišit o spoustu jako ostatních lidí tím, že si poslechneš mě a řekneš si ano, takhle zní Miklós Josef, tohle jste Miklós Josef, což předtím takhle úplně mi nepřišlo a chtěl jsem se k tomu přiblížit. A došlo mi, že jsme se tam dostali v momentě, kdy jsme přišli do toho jako procesu toho mixu, kdy se nás ptali lidi, dejte nám nějaký reference na tu písničku, to znamená písnička, která je podobná
tomu, jak chceš, aby to znělo. A my jsme hledali a nemohli jsme žádnou najít. A v ten moment jsem si říkal, jo, OK, tak jsme tam. Byl to velice těžký mix, protože tam přichází kombinace několika věcí. Ten song není úplně jako nejměkčí, jo, co se týče produkce. Jsou tam živý bubny, nikdy to jako předtím nebylo. Je tam basa opravdu jako vyloženě rocková. A my jsme to chtěli vzít víc jako do popový rádiový strany. A tak jsme s tím trošku bojovali. Ten mix prošel dohromady předtím, než šel Chrisovi 6 rukama. A nebyli jsme s ním spokojení. A tam jsem věděl, že to jako může ten song udělat nebo ne, tohle to. A tak jsme se rozhodli poprosit naše partnery v Itálii, jestli by nám nedoporučili nějakého mix engineera. My jsme jim takhle poslali list lidí, který jsme chtěli. A tam jsme se netrefili, ale bylo nám řečeno, jednou máme tady kontakt na Chris. Chcete Chris? A Chris dělal spoustu songů, které jako jsou moje totální srdcovky, dělal Green Day, za to má tolik Grammy, dělal My Chemical Romance, který jsou jako moje tvrdá srdcovka. A dělal třeba Tina Turner, You're Simply the Best, všechny tyhle věci. A tam jsem si říkal, jo, tohle je člověk, který to jako uchopí a uchopí to správně. Takže jsi zvedl telefon a zavolal mu. Bylo to velice náročný. Byl to asi, myslím, že jak pro nás, tak pro něj. Nevím, jak to bral on, jo, ale on dělal v LA a on dělal na analogu. Analog znamená, že tam naliješ všechny stems a nemůžeš switchnout na jiný projekt. Musíš prostě dodělat ten projekt, doděláš ho a pak vyexportuješ ho a tím projekt skončil. Takže samozřejmě... To je dobrá taktika proti prokrastinaci. No, to je ono, ten se nudí. Tak jak to vypadalo, že v LA je minus 9 hodin, takže my jsme tady v Evropě to řešili ve 4 ráno, jsme mu posílali feedback na to a on posílal verze zpátky a tak dále. Udělal úžasný job. Už v momentě, kdy jsem slyšel tu první věc, tak jsem si říkal, jo, tohle je přesně to, co to potřebovalo. A jsem strašně šťastný, že ta spolupráce proběhla. Častokrát jako proběhnou spolupráce jako s lidma, který mají velký jméno. A neskončí to tak, jak si od toho slibuješ prostě. Ale tady to bylo se vším všude, byl úžasný a opravdu jako těším se z toho a jako s velkou pokorou velký díky. Jsem teďka slyšel takovou zajímavou příhodu, že člověk zná vlastně v podstatě každého člověka na světě přes 5 lidí. Slyšel přes 2 teda. Já přes 5. Fakt. Ale už je to málo. Dal by se tím pádem říct, že tvůj single teoreticky mohl slyšet někdo z Grammy Awards. Z Academy. Z Academy Grammy Awards. Můžeme čekat nominaci příští rok? Já bych strašně rád, my tam komunikujeme s jedním týmem, který má za sebou jako... spoustu Grammy ocenění a potkali jsme se úplně náhodou v Tajsku na boxing campu. Vyměnili jsme si čísla a po letech mi píše tady nějaký týpek, říká, ale vidím, že děláš tohle, já dělám tohle, podívej se, máme se, pak to kouká, říkal jsem, OK. Takže trošku jako začínám chápat, jak to tam možná malinko funguje. Pokud někdy nějaký ocenění přijde, tak samozřejmě ho jako beru s velkou pokorou, ale není to nakonec tam, kam já směřuju. Víš, jako vždycky to vypadá, že jako wow, tady ocenění něco probíhá, ale co je jako to skutečné ocenění, je, že lidi poslouchají tvůj song, že chodí na tvoje koncerty a je úplně jedno, jestli jezdíš na blízkanou károu na ceny, anebo jestli jsi producent, který dělá ve sklepě svých rodičů. To největší potěšení si myslím, jako umělec můžeš mít, je když jako lidi respondují na tvůj song. Takže netoužíš po nějaký velký metě ve formě ocenění, třeba Grammy? Samozřejmě toužíš, jako říkáš si, to by bylo super úplně, ale a já jsem se tím vždycky tak hodně prezentoval. Vždycky jsem hodně takový, jo, to je přesně to, co chci. A dneska se na to koukám taky malinko jinak, že jako soška na tvým okně jako ještě neznamená to, že jsi to dokázal. Jo? A je taky spousta umělců, kteří jsou obrovský a to ocenění nedostávají. Například Weekend. Jo? Myslím si, že dneska hlavní chart, kde se jako pojednává o tom, jestli seš nebo nejseš relevantní, je Spotify Monthly Listeners a tam Weekend naprosto jasně vede a ať má na svém okně jakoukoliv sošku, tak tohle z toho nikdo nevezme. Hele, tvůj nový single má stopáž 2 minuty 25 sekund. Mm-hmm. Když jsem se zatím tak zamýšlel, tak přijde mi, že singly obecně nejen u tebe jsou čím dál tím kratší. Je to tak. Myslíš, že to je tou rychlejší dobou, že lidi zkrátka nedoposlouchají 4 minuty dlouhý song? To víš, jo. Na druhou stranu, pokud to song vyžaduje a je to tak správně,
tak naprosto v pořádku a může to fungovat a je to úplně jedno. Ale pokud opravdu to je jenom tak, že máš song, který funguje na 2 minuty 25 a budeš ho natahovat jenom kvůli tomu, aby to mělo jako 3:30 prostě, tak si myslím, že děláš chybu. Jo. A na albu jsou různý songy, některý mají 3 minuty 40, některý mají 2 minuty 10 prostě. A je to tak správně a jsem rád, že to tak je a že už jako nejsme limitovaný takovou tou jako vyloženě danou prostě dílkou, jak ten song má být. To znamená přesně 3:30 prostě a to je norma a nic míň ani víc nebereme. Je to fajn tohle. Měš nový album, pokud mám správné informace, k tomu je 13 singlů. Budou všechny taneční, nebo se dostaneme k nějakému jinému žánru, který bude třeba pomalejší? Protože dřív, co jsem se díval do tvý diskografie, aha, tak tam bylo hodně pomalejších singlů. Tak aha, budou tam i ony? Já jsem nikdy nevydal vlastně pomalej song, nebo pojďme to nazvět jako baladou pomalej song, je to stejná věc. A můžu ti prozradit, že na tom albu jich je víc než polovina. OK. A bylo to takový pro mě, nechci říct nepříjemný, protože na albu jsem vydával, nebo na koncertech jsem hrál pomalý songy. Mm. Ale jako balada samozřejmě si žádá sdělení, které je jako emocionální a já jsem rád, že jsem se obklopil tím týmem, kterým jsem se obklopil, protože oni mě tak nějak trošku jako utvrdili v tom, že to je správně, že to je něco, za co není třeba se jako tolik stydět, protože víš, jako říkám tam opravdu věci, které bych nikomu neřekl nikdy. Prostě. Už navrhl nějaký teaser? Jakýho tématu se týká? Hele, jsou tam velice jako osobní vztahové věci, které jsem se jako řešil a nikdy jsem ani moc nezděloval, ani jako svým jako nejbližším lidem. A možná i z toho důvodu jsem nikdy takovýhle songy nevydával. A dneska se toho díky té podpoře těch lidí, když jsem jim to jako zahrál a viděl jsem reakci těch songwriterů a viděli jako to, nebo viděl jsem to nadšení, tak dneska už je to jako něco, z čeho se těším a mám rád, že jsem to jako překonal, myslím, že i ty fans to ocení. A uvidíme, jak to jako bude braný, ale rozhodně z toho už jako nemám takový vítr, jako jsem měl předtím. No a jaký to je pocit, když v podstatě jako kdyby z kůží na trh, single může teoreticky, no, videoklip může vidět 2 miliony lidí, jako třeba teďka u Boys Don't Cry, k dnešnímu dní bez pár tisíců je to už 2 miliony za 4 nebo 5 dní od vydání. Uvidíš. Tak. Jsi koukal dneska. Jaký to je, když tohle, ten osobní příběh, který si neřekl ani těm nejbližším, najednou takhle rozdáš mezi miliony lidí? Je to strašný. jako uvědomil jsem si, že nebo spousta těch věcí, které znám, jako se rozhodl říct, jako byly nějakým způsobem bolestivý, ale přišel jsem potom na meeting, kde jsme to pouštěli jako celému týmu a na marketingovém jako našem meetingu jako se jako leskly slzy v očích a viděl jsem jako že to je něco, co jako v lidech rezonuje a že ten pocit, který já z toho mám, tak ty lidi to berou stejně. A co se jako nebo čeho se bojíš, že tady toho je, že ty řekneš nějakou intimní věc, ale lidi to nepochopí, tak jak ty myslíš, že to pochopí, ale to se nestalo a samozřejmě je to jako kdyby si před nima stál prostě bez ničeho, ale jako dneska už se toho opravdu nebojím a těším se na to dokonce. No. Nebojíš se ani videoklipu, tentokrát si změnil střídavý lokace, scény, kostýmy za takovou jednodušší verzi. Mm-hmm. Je to z toho důvodu, že to třeba dát větší důraz na tu myšlenku té skladby, nebo proč jsi rozhodl pro takovej v uvozovkách simple klip, který zároveň byl extrémně náročný natáčet? Děkuji ti za svůj postřeh za prvý. Těch důvodů tam bylo několik. A bylo to hlavně kvůli tomu, že jsem si velice dobře uvědomoval, že 3 roky mě lidi neviděli a já jsem to chtěl udělat tak, aby opravdu byly jako dlouhý záběry, aby lidi se tě mohli prohlídnout a říct si, OK, tohle je. Vypadá stejně. Skoro. A to je jeden z těch důvodů. A potom samozřejmě taky jsem dneska obklopený týmem, jako kterýmu důvěřuju a jako dělal jsem na place, bylo velká radost. A klip dělal se mnou Rui Okamura a myslím si, že to je týpek, který má nakročeno jako velice dobrým směrem. A když jsem mu sděloval svoji vizi, tak byl dostatečně pozorný a jako respectful vůči mojí artistický vizi na to, aby řekl jasně, není problém, uděláme to určitě takhle a dodal k tomu ještě jako spoustu svých nápadů a věcí, který to podle mě posunuli mnohem dál. Jsem mu za to strašně vděčný a myslím si, že to, o čem ty mluvíš, je třeba jako jednou z těch věcí. Mm.
klipech je možný pozorovat obecně různý easter eggs a skrytý významy, tak co je to u tebe? Je to nějaký skrytý význam, který má větší hloubku? Je jich tam spousta. Je jich tam spousta a lidi hodně mluví o jako Jacksonovi a o Elvisovi a o James Brownovi, ale tak úplně... to je zrovna věc, kterou vidím v podstatě na první pohled, že se mohl inspirovat, vlastně. Ale je tam něco fakt jako hlubšího? Je jako ta úplně primární inspirace. Byl Gene Kelly Singing in the Rain. Já jsem jako hodně jsem začal studovat jako Freda Astera, Gina Kellyho, prostě vlastně lidi, od kterých bral Michael. A když jsem to procházel, jsem si říkal, mám tady to je jako všechno, co už jsem viděl, tak to už oni udělali jako milionkrát. A hrozně mě to bavilo. A ten klip jsem měl točit nejdřív celý v dešti. Ale ty jsi tady zmiňoval podmínky, ve kterých to probíhalo, a pokud by to mělo jako probíhat přes noc celý venku a celý v dešti, tak jako nesedím tady dneska. Takže museli jsme... Jsi v motole na lůžku. Je to tak, no. Takže museli jsme jako malinko slevit, ale myslím si, že jsme jako zůstali věrní ty inspiraci úplně první a myslím, že se to povedlo. Takže těch easter eggs je tam jako spoustu. Je tam spoustu moves, spoustu jako... Teďka jedna faninka, nevím, jestli to viděla na Instagramu, ale dělala video, kdy dala můj videoklip a pod to dala jako slavný taneční scény z filmu. Okay. A normálně jich našla ještě mnohem víc, než já jsem vůbec zamýšlel. Já jsem říkal, OK. Takže jich tam jako jenom v tom jednom refrénu jich našla, nevím, asi 10, takže jich tam hodně. Jsi spokojený s úspěchem, který single zatím má, nebo bys to chtěl dohnat ještě víš? Jsem nadmíru spokojený. Čekali jste to, že to bude takhle? Že za 5 dní tam bude skoro 2 miliony zhlédnutí na YouTube? Připravovali jsme to tak nejlíp, jak jsme dovedli. A jsem na celý ten tým jako hrozně pyšnej, všichni makali enormně tvrdě. A to není jako jednoduchý, protože když jsi 3 roky pryč a vrací se s novým zvukem a s novým úplně jako já, tak nevíš, jak to lidi vezmu. A celou dobu ty 3 roky byl vlastně krok do neznáma a nevíš, jak to jako dopadne, nevíš, jak to lidi vezmu, jaká bude reakce. A jsme ještě jako hodně brzo u toho vydání. Já si myslím, že skutečně uvidíme jako za měsíc, třeba za měsíc a půl, jak se to celý chytne. Já nikdy moc jako neočekávám. Snažím se, abychom tak fungovali všichni a děláme jako maximum práce i za ty ostatní, kdyby náhodou se to mělo jako postát úplně. To znamená, snažíme se přemýšlet jako publishing, jako skutečně label, který míří na spoustu států. Chceme globální placement. Z čeho mám obrovskou radost, co jsem jako nečekal, je, že ve spoustě zemí, kde jsme předtím neměli úplně tak jako otevřený dveře, najednou ty dveře jsou jako takhle do kořán, takže jednáme, těšíme se z toho, jako s velkou pokorou děkujeme a máme jako radost, jako tým, že se to lidem líbí. Tak těch zemí, kde třeba bylo i pro moje obrovské množství, ať už vezmeme v potaz LA, Japonsko, nebo třeba Španělsko, Itálie, tak jak se tohle domlouvá? Hlavně jak velkou dobu dopředu se tohle řeší? Možná tamhle Harry by mi poradil, protože Harry seděl na těch marketingových týmech a řešili jsme to. Přímo specificky Boys Don't Cry a celý to album jsme řešili už na konci léta teď, s tím půjdeme ven. Je hrozně fajn, musím říct, když jsi jako umělec součástí toho marketingového týmu, protože si myslím, že hudba by měla být marketovaná kreativně a ne jako korporát, jako když jako prodáváš produkt. A myslím, že tam se lišíme u spousty lidí a to nás jako hrozně baví dělat takovýhle jako například plechovky prostě v lednici. To mě bavilo hrozně. Má tohle nějaký skrytý význam? A ty plechovce bylo napsáno, že obsahuje 100% natural boys tears. Vzadu byly ingredience a byl tam text, tak to bylo takový jako hezký grafický zpracování. Kdybys to chtěl jako pojmout jako nějaký food produkt. A na další single samozřejmě máme další věci, které už teďka připravujeme. Takže fungujeme tak, že když jsem se vracel zpátky, řekl jsem si ano, stříleli jsme hodně do tmy předtím a čekali jsme, co se chytne a s tím jsme potom pracovali. Co kdybychom se rozhodli, že nejsme na nikom závislí, co kdybychom si řekli, že to dokážeme sami a co kdybychom se toho nebáli a šli prostě do toho. Tak jsem se to začal jako tak nějak procházet v hlavě. A řekl jsem si, že vlastně je nějakých 14 hlavních států, na které bych rád cílil. Z jakého důvodu právě na tyhle státy? Máš třeba zkušenost předchozích koncertů nebo singlů? Viděl jsem tam reakce v těch státech
a věděl jsem, že pro ten globální úspěch tyhle teritoria jsou klíčový. Mm. Tak jsem se prostě rozhodl jako tak nějak i tak jako idylicky prostě, že takhle se do toho půjde. A v ten moment, kdy jsem to rozhodnutí udělal, tak najednou předchozí song La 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 v Japonsku vystřelil jako blázen. A tak nějak, jako kdyby mi to chtěl říct, jako jo, neboj se toho prostě. Jo. Proč si myslíš, že v Japonsku to mělo takový úspěch? Vlastně v poslední době to bylo až loni nebo letos, to mělo takový číslo? Ano, no, říkáš to správně. Jo. Já jsem rád, že to sleduješ, bylo to loni a bylo to letos. My jsme dlouho studovali, jako co je vlastně zdroj toho, že se to takhle jako rozjelo po takové době ještě. A nakonec jsme přišli na to, že se to rozjelo to jako nejkrásnější jako cestou, jako můžeš chtít podle mě jako umělec. Jo. Protože je opravdu pochází od lidí a není to jako, že to tlačí nějaký médium prostě velice silně a ty lidi to slyšejí, přeberou a pokračují dál. Ale skutečně to pochází jako primárně od lidí. A jak možná víš, tak v Ázii jako hlavně po jako boomu K-popu se hrozně moc rozmohla music industry a s ní společně jako taneční studia. Mm-hmm. A úžasný tanečníci jsou v Ázii, jako jedni z nejlepších na světě, si myslím teďka. Obrovská pokona jim a La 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 se rozjelo přes taneční studia, kdy vlastně začali na to dělat různé choreografie a studio začalo přebírat od studia a najednou prostě po celém Japonsku na to existuje hrozně moc tanečních videí a ten song začal stoupat v čátek, najednou jsme byli na 13. pozici vlastně v trhu, který je druhý největší na světě. Mm-hmm. Tak jsem to tak jako sledoval ze songwriting campu v Čechách a říkal jsem si, jako, jak to můžu podpořit teďka, nebo co to můžu udělat. Jo. Vyrazit do Japonska. Vyrazit do Japonska, přesně tak. A to nás čeká. Takže vyrazíš na turné do Japonska? Je to teďka v jednání. Bavíme se o tom tady s lidmi z Německa, kteří tam mají už zkušenosti studováním v Japonsku. A pro rok 2024 já bych to hrozně rád udělal. Takže zatím nechci nic slibovat, aby jsem potom jako nebyl na vině, ale velice intenzivně se věnuju tomu, abych tam odjel a hrál. Jaký další země by ses rád objel takhle z turné? Hrozně rád bych objel, co se Asie týče, byla by to určitě Korea, Čína, Japonsko, samozřejmě. To jsou ty největší a potom spoustu dalších. Jo. Takže opravdu jako menu teďka ty jako nejvíc, co mě teď jako napadnou zrovna. A po Evropě určitě bych chtěl vyrazit do Švédska, do Holandska, do Francie, Itálie, Španělsko, UK. Určitě Polsko taky 100%. Spousta dalších zemí. V Americe bych hrozně vyrazil do Jižní Ameriky. Asi víš, že v Jižní Americe vždycky jsou takový ty jako opravdu největší koncerty. Jeden z mých oblíbených je třeba AC/DC Live at River Plate. Tam jako opravdu tam to stojí za to, samozřejmě Amerika, Kanada. Jsou nějaký místa, které jsem ti neřekl teďka. Hele, vyjmenoval si celou planetu v podstatě. Tak tam, no. Těšíme tak tam. Se. V jednom z nejnovějších rozhovorů si zmiňoval, aha, že se právě v poslední době nebo při přípravě nového singlu a alba musel rozloučit s velkou částí lidí. Aha. A celkově změnit postoj nejen k té hudbě, ale i k životu. Tak s jakýma lidma se vlastně rozloučil? Byl to třeba nějaký partnerský život? Nebo? Hele, my jsme to tady vlastně nakousli u té Eurovize už. A to stejně jsem říkal jako Pátě, spousta lidí je kolem tebe, když seš v hypu. Takže byli jako kdyby přisátí lidi, kteří tam zůstali ze zvyku. Ani bych to neřekl jako přisátí lidi, jo, ale je vlastně normální, že pokud člověk najednou v žebříčci jde nahoru, neseš s sebou nějakou energii a spousta lidí chce být součástí té energie. A ty se potom na to koukáš z hodně jiného pohledu, když si rozhodneš nevydávat a rozhodneš se upozadit a potom jako koukáš, kdo tam zůstává, kdo tam nezůstává. A bylo to velice zajímavé v tomhle tom a nechci se na to koukat takhle jako dramaticky, že by tam bylo, ale spíš jsem se rozhodl, že lidi a spolupráce, které mě neposouvají dál v tom, kam já chci jít, musím nechat jít prostě s láskou, děkuji jim za všechno, co pro mě udělali a opravdu jako thank you, but I'm going this way. A takové rozloučení proběhly. Bylo to těžké? Bylo to enormně těžké. Vždycky to je těžké. Je to jako když máš prostě, nevím, se probereš po týdenním crazy weeku v práci a zjistíš, že doma máš enormní bordel a pak se musíš sednout a říct, hele, tak co sem patří a co sem nepatří. A tak jsem si jednoho dne procházel takhle jako seznam lidí, jsem se také napsal a tím jsem zavolal a řekl jsem, hele, taková je moje teďka situace, díky za všechno, prostě já bych teďka chtěl jít jako
tady tím směrem a jako keep you vás close, ale tudy já teďka jdu. Takže, takže takhle to proběhlo vlastně jako bez nějakých jako, nějakých jako dramat, ale cítil jsem potřebu to udělat, abych jako mohl jít dál. A nejedná se jenom o lidi, jedná se skutečně o spolupráci. Já jsem měl rozjetý spoustu spoluprácí, dneska nemám žádnou, protože jsem cítil, že den má 24 hodin. A pokud já se věnuju věcem, který mě nedovádějí k mýmu cíli, tak to nedělám správně prostě. Takže i takhle to jako probíhalo a myslím si, že jako dál jsme s těma lidma kamarádi, a dál si fandíme, ale jdeme každý někudy jinudy. Hele, co dobu tady mluvíme o novém albu, tak pojďme si říct, jak se bude jmenovat. Já bych ti to hrozně rád řekl, ale ještě ti to nemůžu říct, každopádně to jméno už je. Můžeš ale dát nějakou nápovědu. Aby měli fanoušci nad čím přemýšlet. Bude tam něco, co ty alba bude spojovat. Já nepřemýšlím jenom nad jedním albem, přemýšlím nad dalším albem. Bude tam takže takové... plánuješ, jak Taylor Swift dá 3 alba během jednoho roku? Ale uvědomil jsem si, že pokud jako, opravdu toho máš šlapat, tak vydáváš a vydáváš hodně. Když jsem koukal na Bad Bunnyho, kolik vydává alb, říkám, OK, tak je to trošku jinak. Chtěl bych vydávat jako mnohem víc teďka. Mám na to podmínky, mám na to base a jsem na to ready. A těch songů už teďka 4 mám pro album číslo 2. Takže už dneska vlastně mám hotovo a můžu se věnovat jako songwritingu na další album, což je skvělý, protože to půjde ven za rok a půl. A tenhle ten časový odstup je tam jako enormně důležitý, protože můžeš dělat věci v klidu, můžeš je dělat s rozmyslem prostě a na všechno je čas. Předtím to takhle vůbec nebylo. Takže rok a půl další album a tohle album vyjde kdy? Tohle album, nebo plán, řeknu ti plán se může změnit. A častokrát se tak jako v music industry děje, protože my si přejeme jako tým, aby se to stalo, protože když ti jeden song jako vyletí, tak nemůžeš vydat další song, protože ho zabiješ ten, co vydáváš a zabiješ i ten, co si vydal předtím. Takže občas musíš jako počkat, než jako všechno doběhne, ale plán takovej je, že vyjdou letos ještě 2 singly, jeden před letem, druhý po létě. Takže to budou letní singly? Jeden jo, jeden ne. A potom album je naplánováno na konec 2023. Může se to posunout. Já budu rád, když se to posune. a myslím si, že i lidi budou rádi, když se to posune, protože dostanou se díky tomu do mnohem lepší pozice. Po albu potom budou ven další 3 singly. Ty navážou na další album, který teďka je velice brzo říct, kdyby mělo jako vyjít, ale můj sen by bylo vydávat jedno album ročně. Skvělý, tak my tím budeme držet palce, ať další rok se těšíme na nový album. Budu to potřebovat, že teďka už promujeme druhý album, ale ještě jsme nevěděli ani to jedno. Ještě nevíme ani, jak vypadá to první. Možná moc faníme teďka, ale takový jsou plány, každopádně. Díky moc, budeme ti držet palce. Díky, těším se na to.